Vítej v rozvojovači. Hledáš způsob, jak efektivně cvičit, zábavně a podle svých možností? Představujeme ti tvého nového fitness parťáka, funkci osobního trenéra, tvůj trénink, tvůj pokrok, tvé tempo. Stačí pár kliknutí a aplikace připraví trénink přesně pro tebe. Nezáleží, jestli jsi úplný začátečník nebo zkušený sportovec. Osobní trenér tě provede každým cvikem krok za krokem. Každý cvik je doplněn detailním videonávodem, aby tvá technika byla vždy perfektní. Pamatuj, kvalita cviku je důležitější než kvantita. Po každém tréninku tě aplikace požádá o hodnocení náročnosti a zapíše si tvé výsledky. Tím zajistí, že se tvůj trénink bude přizpůsobovat tomu, jak se zlepšuješ. S každým dalším tréninkem budeš posouvat své hranice. Osobní trenér je s tebou kdekoliv. Cvičení si přizpůsobíš svým podmínkám, ať už doma, venku nebo v posilovně. Nemáš čas? Krátké intenzivní tréninky tě udrží ve formě i v nejrušnějších dnech. Je čas začít trénovat chytře. Aktivuj si osobního trenéra ještě dnes a dej svému tělu, co si zaslouží. Tvůj pokrok začíná právě teď.